Ahoj, já vás všechny zdravím a pochopitelně vás vítám u dalšího dílu z hry MXGP 2020. My jsme se z minule z Faenzy z Itálie rovněž, tak přesunuli jsme se do Mantovy, takže zůstáváme stále v Itálii. Mantova je úplně jiná trať než Faenza, pochopitelně, protože Mantova je to taková už italská legenda, tak trošku a hodně často se tady mistrovství světa pochopitelně jezdí, takže Mantovu zná úplně každý. Co se týče toho layoutu té trati, tak je to trať, která je spíše rovinatá trať oproti Faenze, je tady hodně těžký písek a takový dvě odkloněné hodně zatáčky, které jsou tam v tom zadnějším sektoru. Takže Mantova je taková pro mě trať nemastná, neslaná, ale zase není to úplně tak špatná trať pro mě, protože přece jenom italské tratě jsou většinou vesměs všechny takový hezký, podařený. A jak říkám, tak ta Mantova není úplně můj šálek kávy, ale jak říkám, zase tak špatný to není. Co se týče kvalifikace, tak dámy a pánové, kvalifikaci jsem úplně zahodil, úplně jsem to zkazil, protože jsem skončil na posledním místě, takže ty trati, kterými nejdou, tak přišly, to je právě jedna z těch tratí, to je Mantova, protože jsem v kvalifikaci jsem skončil na posledním místě. To jsou celkový výsledky po pěti odjetých velkých cenách. My vedeme pochopitelně 122 bodů, 107 bodů Jet Beaton a třetí René Hofer 82. A pojďme se podívat na tu kvalifikaci, protože tu vyhrál Mikkel Harap z Dánska, za ním byl rovněž jeho krajan Tomáš Rolsen a třetí Jago Girc, jak jsem říkal, tak pro nás až teda 20. místo. Tohle to je top 10, kterou uzavřel Ben Watson z tovární Yamahy, takže vítěz kvalifikace Mikkel Harap. Pro nás teda hodně velký probuzení, nebo pro mě velký probuzení, po těch velice podařených závodech se tak jako trošku jsem se propadl malinko dolů, ale já si myslím, že v tom závodě se dá leco zachránit a že se mi podaří to nějak i trošku zvrátit a dostat se aspoň do té top desítky. Takže dámy a pánové, první závod velký ceny Itálie je na spadnutí a pojďme aspoň zabojovat a udržet aspoň tu červenou tabulku před Jedem Beatonem, který nám je v patách. Dámy a pánové, jdeme na to, pojďme ostartovat, ale hlavně pozor, protože my startujeme na úplně vnější části toho startovacího prostoru, aby nás tam nikdo neschodil, dopak získá holšot, je to Mikkel Harap, právě vítěz kvalifikace z Dánska, já jsem se krásně tady prokousal až na čtvrtý místo, takže vidíte, že zase tak špatný to úplně není, že přece jenom ta kvalifikace, pokud se teda nepovede, tak dá se leco zachránit, když teďka tady menší chybičky, uvidíme teda, jak dlouho to udržím, protože ne úplně tak jako věřím, jsem na této trati docela dost pomalej, ale jak říkám, tak uvidíme, jak se bude vyvíjet závod. Upad teďka ze 7. místa René Hofer a taky upad Mikkel Harap, který se propad až před nás, doufám, že za nás, je to tak, tady se propad za nás teďka momentálně a my jsme díky tomu na 4. místě, že super, no čekal jsem to daleko horší ten začátek, ale jak říkám, tak možná v dalších kolech budu něco málo už ztrácet, protože jak říkám, tak to tempo tady nemám vůbec dobrý a v kvalifikaci jsem se tady hodně trápil, i přesto, že jsem se snažil prostě to tam zakrojit, zakousnout, tak se to nepodařilo. A já jsem tam zajel nejpomalejší čas ze všech vůbec, takže velká škoda, ale už je to kvalifikace, je to za náma, pozor na ten skok, ten se tady úplně tak jako nedá na ty MX dvojce skočit, je to velice obtížný a teď tady přijdou ty dvě klopené zatáčky, které tady jsou, hodně těžký, já jsem tady chtěl trefit tu koli, ne úplně se to tak podařilo, a tady je právě ta druhá z nich. Čtvrtý místo, doufám, že se mi, teď tady chyba, no, tak vidíte, už mě přidíží Jet Beaton, Mikkel Harap a další, který na mě útočí, to je Renault, pokud si nepletu, je to tak, Maxim Renault, pak je tady Jeremy Siddow, no, tak už se tam propadáme, díky té chybě, sakra práce, no, tak je to špatně, ale jsme zase stále v té top 10, co jsem říkal, že by bylo super, ale tam, byl jsem tam kolem toho třetího, čtvrtého místa, no. Nevadí, pojďme ještě bojovat, máme ještě dostatek času, máme za sebou teprve první kolo. Jak můžete vidět, tak trať je to docela dlouhá, tady útočím na Renault a na 7. místo, teď tady zase chyba, no tak 9. místo teda, útočil jsem na 8. místo, pochopitelně, omlouvám se za zmatek menší, ale děs, tady je toho hodně, takže je potřeba do toho pořádně bouchat, jak se říká. Renault pojede příští rok, nebo letos už vlastně. Příští rok ne, letos, rok 2021, pochopitelně, tak pojede tovární Yamahu. Takže veliký postup, co se týče Maxima Renaulta. Pojede tam i s ním Thibaut Bestinant a Benistant, tak. Takže tady ta francouzská dvojice bude velice silná, no už se propadáme, už tady jsou chyby.
jedna chyba za druhou a už se propadáme mezi jezdci, se kterými jsme ještě neměli možná ani tu čest tady v šampionátu závodit, takže jsou přesně oni. Rubíny, Misha Harrison, Sido, tady je vedle nás závodník. Nestihl jsem tam, kdo tam byl, omlouvám se. Tady je Michelle Harrison, velice známá tvář. O, teď jsem tady šel hodně do toho skrabu. Ne, úplně se mi tak podařilo to tam vychytat. No a číslo 326, to je Jeremy Gilbert. Právě, kterýho jsem tam neviděl, tak to byl Jeremy Gilbert. A tady už je Stefan Rubini. To je ten tým, za který jsme jezdili začátek sezóny. Aso Motor, pak je tam jeho týmový kolega Alvin Essun, který přechází pro letošní rok do 450. Pojede za tým JV, to jsou Yamahy. Že uvidíme, jak se tady tomu Švédovi bude dařit ve 450 královský kubatuře. No a tady za náma už je, to je Bojsrame. Matis Bojsrame z Francie taky rovněž. Tak jako Maxim Renault. Tak, minuta do výprošní časomíry, já se tady plácám na 13. místě, vyloženě plácám, prostě je to nahoru dolů, nedaří se mi poskládat nějaký slušný solidní tempo, teďka tady útočím na Rubínyho, opět zase neúspěšně. Takže teďka možná by to mohlo vyjít, ne, nakonec to taky nevyjde, Rubíny se zatím drží docela srdnatě, tak teďka tady zkusím mu to dát, zase ne. Nemůžu se tam prokousat na to 12. místo, tak dámy a panové, tady je velká bitva o top 10. Nakonec teda Mantova se ponese trošku jinakším duchu, nebo aspoň tenhle ten první závod trošku jinakším duchu, než právě třeba Turecko nebo Faenza, kde jsme byli v prvním závodě druhý za Simonem Lagerfeldrem na GasGas. Tak tady přece jenom v Mantově je to trošku jinakší šále kávy, no, to se dá dělat. Jsou prostě závody a ne všude se vám bude dařit, to prostě tak je. Tak co ten Rubíny, no, teďka mi malinko cuknu, takže není to úplně dobrá zpráva pro mě, ale já věřím, že se mi ještě podaří docvaknout. My budeme vyjíždět, tak teď ne, teď mě zase tady hra posunula trošku víc zpátky, nezdálo se jí, že by jsem si třeba tu trať mohl zkrátit, takže mě respavnula zpátky a předehnal se přede mě Matis Bojsrame, který tam za mnou jezdil. Já jsem se propadl na 14. místo. Kdyby to mohlo vyjít, na ten vnitřek nevíde. Zatím se tady hodně pláca, nemůžu najít nějaký to dobrý tempo, nemůžu se nějak ustálit v té stopě závodnický a je to spíš takový boj o přežití, než nějaký plnohodnotní závodění tady v prvním závodě. A to Marshall Osen, vítěz, nebo zatím lídr tady pole startovního, tak protěl poslední dvě kola, my ho za chvíličku budeme následovat, takže poslední dvě kola, dámy a pánové, právě teď v prvním závodě v Itálii, v Mantově. Pojďme zakrojet Rubínyho. By to mohlo, ne, nakonec to nevíde. Teď má výhodnější stopu, protože byl na vnitřku. Teďka mu to na vnitřek zase zkusím dát, já si to vyjde. A je to tam, dobrý, držíme to, to je před náma. Ben Watson, to je tovární Yamaha, pochopitelně už všichni dost dobře víte. Číslo 919. Teď musím podržet plný plyn. Tak. Skočit pozor na tu hranu, která se mi teďka tady podařila přeskočit parádně. Tak co Ben Watson, ten je taky hodně vzadu na to, jaký výsledky zajíždí, tak Ben Watson se tady docela taky trápí v Mantově. Teďka tady zkusíme vnitřek a posun na 11. místo. Před námi Američan, Michael Harrison, teď jsem se tady netrefil o té koleje. Mohl jsem se vymáčnout správně, ale netrefil jsem tam tu závodnickou stopu, kterou jsem tam chtěl trefit. To mi přineslo menší nevýhodu. Tak, teďka tady pozor, pořádně se rozjet, ale i tak asi tu hranu trefím, je to tak, pozor na to, teďka to tady odskočí. No a na špičce se nám to mele, Geertz, Beaton jsme tam mohli vidět, boj o druhý, třetí místo a vede tam pravděpodobně Tomáš Jan Olsen z Dánska, tovární Husqvarna, číslo 19, tradičně už. No já bych tady chtěl zautočit na tu top desítku, tam je Michael Harrison, který tu top desítku drží, teďka tady chyba, sakra práce, už mě se přitíží zpátky. Rubíny. Já se tady zkusím se pořádně zakousnout a nepustit to před sebe. Tak pojďme to tady podržet pořádně. Rubíny mi to asi vrátí. Asi mi to vrátí, protože teď má tady zase výhodu, i když jsem tady toho využil já, ty zatáčky, která tam je hodně otevřená před tím cílem. Tak a poslední kolo prvního závodu. Mantově tady v Itálii.
Nezměnili jsme destinaci, pouze jenom místo konání od Faenzy do Mantovy. Oni tady vymetám ty vnitřky, kde jsou samozřejmě takový ty apexy, ta hranice toho apexu, ty zatáčky, takže tam to není úplně výhodný tam projíždět, protože vždycky vyskočíte. Hodně vás to zdrží. No ale za mnou je to hodně natěsno, podívejte se dolů na minimapu, tam je to hodně jako našlapaný na sobě a nebylo by úplně dobrý udělat chybu, protože pravděpodobně jsme se propadli až možná nějaký to 18. místo, no úplně na chvost startovního pole. Přeci jenom na tu hruzu, jak ta kvalifikace byla, tak 11. místo bych asi bral všema 10, i když teďka tady je menší chyba. Tak 11. místo by bylo dobrý, i když to není top 10, kterou jsem chtěl tady před tím závodem, tak přece 11. je blízko té top 10, nějaký body to jsou, takže proč ne? No tohle to prostě nejde skočit, ani náhodou, vždycky tam trefím tu hranu toho dopadu. Takže tam je potřeba si to hlídat, aby nám to tam neodskočilo nějak moc. Teďka tady pozor, přijdu ty dvě těžké odklonění zatáčky, ve který padá Stefan Rubini ze 13. místa. A vypadá to, že Harrisona asi už nedocvaknem ani náhodou, ten už nám hodně odjel. Ten už nám hodně odjel a vypadá to, že... No, ještě to nevypadá, zatím teda, ještě chyba může přijít, teďka tady přišla vítězí teda Tomáše Olsen, ten už je v cíli, že tovární Husqvarna si připisuje vítězství v prvním závodě tady Mantově a já jsem se teďka tady lehce zdržel na těch roletách. A doufám, že to tady nějak prokoušu. No a my končíme v prvním závodě Mantově na 11. místě, takže oproti Olsenovi máme tu jedničku, jednu navíc. A končíme 11. Vyhrál teda Tomáše Olsen, druhý byl Brit, nebo Velká Británie, obsazení Konráta Mísel, třetí byl Jet Beaton, takže ten na nás něco málo najel, podíváme se kolik potom. Čtvrtý René Hofer a pátý Mikkel Harab, to je to desítka z prvního závodu. My jsme teda skončili 11. máme 10 bodů a Jet Beaton má 20, takže ten na nás najel v tady té první rozjížďce 10 bodů. Víme dost dobře, že Jet Beaton je náš největší soupeř, úhlavní soupeř v celkovém pořadí šampionátu. Takže první závod, 11. místo, 10 bodů, já teda budu doufat, že se dostanu aspoň ty top desítky, i když je teda pravdou, že v tom prvním závodě jsem byl kolem top 5, kdybych tam nedělal ty chyby, tak si myslím, že by se to startovní pole roztahalo, já bych tam zůstal, no ale bohužel to jsou kdyby, na ty se tady nehraje a já se budu muset soustředit samozřejmě na ten druhý závod, abych tam dal aspoň tu top desítku, v tom lepším případě tu top 5. Uvidíme, jak se podaří nakonec start, protože startujeme s tý 11. příčky, teda je lepší teda než ta 20., na který jsme byli na začátku toho prvního závodu. Startujeme teda vele Harrisona a Sidhuova, to je právě ta společnost, ve kterými jsme jezdili celý ten závod, takže jdeme na to. Dámy a pánové, druhý závod, velký ceny Itálie v Mantově, neboli na mantovský trati, protože tady ta trati je velice známá. Jdeme na to, za chvíličku padne brána a my ostartujeme vstříc druhému závodu. Dámy a pánové, závod číslo 2 v Mantově byl ostartovaný, pojďme na ten lepší start, pojďme se tady prokousat líp, i když je teda pravdou, že mě teďka tady ty závodníci vyvezli, já jsem tam kolem 7. 8. místa, mám před sebou Toma Vialeho z tovární KTMky, pak je tady Harab a to je Sidhu, to je právě týmový kolega Lagefedra, to je ten juniorský tým týmu GasGas, teď jsem se tady krásně prokousal na to 6. místo, tady do té vnitřní stopy se asi nebudu moc vejít, ne, jde pak, tam bylo plno. Budu muset využít tady služby té vnější strany. Je tady Tom Vial, mistr světa MX2 pro rok 2020. Uvidíme, jak se mu bude dařit letos v roce 2021. Je tady pát, je Jet Beaton, náš největší soupeř v celkovém pořadí. Takže ten tam zaznamenal pát a já jsem se díky tomu prokousal na 4. příčku, takže to je super, protože je to úplně ten samý postup jako v tom prvním závodě, ale pozor na ty chyby. Máme před sebou René Hofra, Rakušana, rovněž s tovární KTM a pak je tam, nevidím tam, dopak tam je tam Konrad Mies, takže Konrad Mies uřaduje úplně stejně dobře jako v tom prvním závodě. Tady vidíte souboj o třetí, druhý místo. Vidíte, taky se mi nepodařilo skočit tady tu lavici, takže na tý MX2, na tý 250 je to velice obtížný skok. Ale nic, tady musím hlídat ty zatáčky, aby se mi to tam nesplašilo a tam neupad. Teďka tady možná budeme útočit na Konrada Miese, dámy a pánové, ten úvod toho druhého závodu je úplně fantastický a parádní a takhle jsem si to přesně představoval, že by to mohlo být v tom prvním závodě, ale bohužel prostě tam ty chyby byly, to mě hodně zdrželo a já jsem se tam nedokázal propašovat, to je úplně jedno, na tu špičku. Teďka tady jedeme třetí, že to je super, tady ty rolety mám docela pomalý, tady jsem ztrácel taky hodně času v kvalifikaci.
i když asi by mi to nepomohlo k tomu, abych nebyl poslední, ale toho času jsem tady ztratil hodně. Tak, kdo je před náma? Dopak je před náma, je tam René Hofer a vede, nevím úplně kdo. Ale je to výborný průběh teďka, zdá se, že bych se tady mohl udržet, pokud teda nebudu dělat nějaký velký chyby, který se mi tam dařili vytvářet právě v tom prvním závodě, který mě tak jako ostrčili právě na to 15. místo, který jsem tam chviličku jezdil 14. 13. potom víceméně kolem toho 11. místa jsem se tam motal, takže ale vůbec mi to nepomohlo pochopitelně, oddělilo mě to od té neužší špičky a já jsem se tam pak už nedokázal vrátit, takže tady se to samozřejmě budu snažit změnit a ujet všem pochopitelně, se kterými já jsem tam jezdil v tom prvním závodě, což se mi zatím teda daří, ale vypadá to, že zatím na Hofra nemůžu najít nějaký úspěšný recept, jako předjet. Ojo, teď se mi tady zase tlačí Konrad Mies na třetí místo, nakonec mě tady předjel, byl to úspěšný manévr z jeho strany. Já se pochopitelně budu snažit mu to vrátit co nejrychlejš. Tak třeba takovýmhle blockpassem, to by mohlo být. Tak, teď se tady zase hodně rozjet, ale to neskočíme ani náhodou, to prostě nejde, tam ten rozjezd na tu 250 není tak velké, jaké bychom tam potřebovali. Ale René Hofer jede výborně, ten jede výborně, opravdu na toho asi mít nebudu. Vypadá to, že tam je zase to Marshall Olsen na tom prvním místě, je tam bílá motorka, vypadá to, že to je tovární Husqvarna, je to tak? Je to tovární Husqvarna. V podání pravděpodobně Olsena, protože Jet Beaton upadl tam v úvodu tady toho závodu, takže Beaton tam být nemůže, takže kdo jiný tam je na tovární Husqvarně než Thomas Scher Olsen, který mu se tady v Mantově zatím teda daří náramně. Tak za mnou už vidím modrý kola, vypadá to na tovární Yamahu. Pravděpodobně je to tak, je to Jago Girt z Belgie, takže nesplet jsem se, tovární Yamaha číslo 193. A tady malinko vlaju za René Hofrem, no tak René Hofer se snaží samozřejmě ujíždět, ale mě se daří nějakou jako držet, ale ne úplně dojet, no. Je to ještě hodně zajímavý, tady pozor, tady budu chtít zvolit ten vnitřek, který je výhodnější než ten venek a vidíte, jak jsem krásně Hofra dojel, takže budeme tady útočit, teď se tady hodně Hofra otevřel a Thomas Scher Olsen upadl, dámy a pánové, takže i Olsenovi jsme se malinko přiblížili, škoda, že tam Olsen nebyl blíž k nám, protože by pravděpodobně přišel o svoji první příčku, teďka tady chyba z mojí strany zase na druhou stranu, tak nějak teďka ty strany se tady promíchaly. Ale škoda, že Olsen nebyl blíž k nám, protože tam jsme tu první příčku pravděpodobně asi převzali, no. Nevadí, nevadí, pojďme si tady držet to druhé místo, ale tady ten závod je úplně něco jináčího než ten první. Kde se to úplně v jináčím tempu a i z mojí strany těch chyb není tolik, jako právě v tom prvním závodě, kde jsem pospíchal dopředu, byl jsem trošku nervózní. A teďka jsem to tady vůbec nepochopil, proč mi tady hra vrátila zpátky, já jsem se tam neskrátil ani centimetr trati, no tak teď jsem to tady vůbec jsem to nepochopil, dámy a pánové, a propadl jsem se na čtvrtý místo za Hofra a Girtse, no tak teď jsem to vůbec nepochopil, proč mě hra vrátila zpátky, pane bože, proč mě hra vrátila zpátky, já se nejsem vědomý toho, že bych se tam zkrátil, no ale prostě se to stalo, já tady za sebou musel bojovat, aby jsem se dostal zpět na to druhé místo, což se mi teďka podařilo, takže super, super, no a tam si budu muset dát pozor, protože tam hra mi úplně nepřijde, že by byla spravedlivá, co se týče těch hranic té trati. Tak, to Marshall Olsen, pochopitelně asi pravděpodobně, který tam je, počkáme si na to, je to tak, protěl poslední dvě kola a my ho hnedka následujeme na druhém místě, což je super, opravdu super a vidíte, že se to dá, pokud nechybujete taky z 20. místa, nebo konkrétně tady z 11. místa se to dá dotáhnout na nějaký to druhý, třetí místo, na tu top 5 určitě a byli jsme tomu svědky v tom prvním závodě, já jsem tam v začátku se pohyboval, takže rozhodně se to mohlo podařit i v tom prvním závodě, ale bohužel těch chyb, jak už jsem zmiňoval několikrát, tam bylo opravdu dost a to mě hodně, hodně zbrzdilo, takže velká škoda, že teprve jenom 10 bodů jsme získali v té první rozjížďce, uvidíme, jak to dopadne nakonec tady, jestli třeba 8 udělá nějakou tu chybu a my převezmeme po něm to první místo, tak to by byla opravdu fantazie, ale to se asi nestane, protože Olsen má tady velice rychlý tempo a ten náskok má opravdu obří už teďka, takže i kdyby upad, tak bychom ho asi nedojeli. No ale mě se teďka krásně daří, no, krásně se mi daří, jedu takový konzistentní tempo, snažím se zatáčky projíždět plynule bez nějakého toho sekání, vrkání, který mě taky samozřejmě zdržuje. A mě se teďka tady musím pořádně rozjet, ale to netrefí, ne, zase to bylo na hranu. Kde pak? Tady to nepůjde na té 250 úplně tak dobře skočit.
Tak, teďka tady asi ten poslední sektor, který tady je, těch klopených zatáček, které jsou ve velikém úhlu, jako ve velikém stupni jsem chtěl říct, takže je potřeba tady tu stopu hlídat. A samozřejmě i tady ty kole jsou takový velice jako příjemný, dá se do nich krásně opřít a podrží vás a tu zatáčku vyjedete tak jednou tak rychleji než tím venkem. Ale tyhle ty rolety jsou hodně těžký, tady vás jako ten čas hodně zdržuje. No a poslední kolo Tomáše Olsen už ho samozřejmě protěl a protínáme ho konec konců i my právě teď a jdeme na to. Dámy a pánové, držte mi palce, protože poslední kolo a já útočím na druhý místo, ty body potřebuji, protože Jet Beaten na mě najel v té první rozjížďce 10 bodů, takže určitě bych potřeboval tady to druhý místo jako sůl a myslím si, že by se to mohlo podařit, takže pojďme na to, pojďte mi držet palce, ať nevyrobím žádný chyby a ať se mi podaří projet tady to kolo úplně nejvíc čistě, jak to jde a abych nestratil pochopitelně žádný čas a aby mě nedojeli ty za mnou. Dopak tam za mnou je, se asi nedočkám o časomíry, ten náskok je tam už trošku větší, takže časomíra už to nezaznamenala. Takže tam to není vůbec pro nás jako podstatný, ale třeba by mě zajímalo, to je Jet Beaten, to by mě hodně zajímalo. No ale necháme se pak podat, jak to nakonec dopadne, pak potom ve výsledkách. Ale pro mě teďka důležitý to tady dojet na tom druhém místě, jsem tady byl trošku delší v té zatáčce. Zabrzdil jsem tam něco málo později, než bylo zdrávo a nepodařilo se mi to tam vykroužit tím vnitřkem. Ale pojďme na to, pojďme na to. Čeká nás poslední úsek, tady na trati Mantově, lehce mě ty za mnou dojeli, ale jenom lehce, takže já teďka tady budu bojovat tady těch klopených zatáčkách, které jsem zmiňoval, že jsou asi nejtěžšíma zatáčkama tady na trati. Pojďme na to, už mě tam dojíždí, ten náskok tam není vůbec veliký, ale teď se mi tady nepodařilo projezt ten vnitřek a opět zase malinko dotáhli. Co tady budu muset pohlídat, pomalu, pomalinku, tak krásně, dobrý. Tady zkusím tady tu kolej, jestli se tam budu vejít nebo ne, vejdu se tam nakonec. Super, no a teďka tady přijdu ty rolety, ty mě tady dotáhli úplně na blatník zadní a tady bude o tom, jak jsem to tady rychle rozjel z té zatáčky do těch rolet, ale vypadá to, že jsem to tam rozjel dobře, že tam nestratím žádný čas, vítězí teda Tomáš Olsen v druhém závodě tady v Mantově a my končíme na perfektním druhém místě, takže z 11. místa na startu jsme se dostali až na druhý místo tady v konci tady toho závodu. Tady to jsou výsledky právě z druhého závodu, vyhrál Tomáš Olsen, který získal, pokud se nepletu, plný počet bodů pro tuhletu velkou cenu. Pro nás druhý místo, třetí Nathan Crawford tam nakonec byl na Hondě, čtvrtý René Hofer a pátý až Jet Beaten. To je to top 5 z druhého závodu z Mantovy. Pojďme si podívat, jak to dopadlo nakonec celkově pro tuhletu velkou cenu. Je to tak, takže jak jsem říkal, Tomáš Olsen plný počet bodů, René Hofer 36 bodů, takže tady ten odskok tady je opravdu veliký. Jet Beaton nakonec třetí 36 bodů, Konrad Mies 35 a pro nás 32 bodů, takže jsme skončili pro velkou cenu Itálie v Mantově na pátém místě, celkem počtem bodů 32. A tohle to jsou celkové výsledky po 6 odjetých velkých cenách. My stále vedeme, ale ne o moc, o 9 nebo o 11 bodů. Omlouvám se, o 11 bodů před Jetem Beatonem, stále teda vedeme, super, o 11 bodů před Jetem Beatonem, třetí je René Hofer, 104 bodů, ten už ztrácí trošku víc, čtvrtý Tom Vial a pátý, nakonec je Dan Tomáš Olsen, tady se posunul nahoru směrem před Jaga Girce, tady šestý, sedmý Crawford, osmý Renault, devátý Harab a desátý Konrad Mies. Takže to je to byl 6. závod, dámy a pánové, kariéry ze hry MXGP 2020 ze třídy MX 2, za tým jede Gunex KTM, jezdíme pochopitelně a budeme se těšit na další závod, který se stále nemění, co se týče destinace, zůstáváme v Itálii, ale přesouváme se na velice slavnou trať a krásnou trať do Pietra Murati. Dámy a pánové, já doufám, že se vám tady ten díl líbil, že vás bavil, pokud ano, nezapomeňte dát like, popřípadě odběr tady tomu kanálu, ať ty 500 dosáhneme co nejrychlejší a já se budu těšit na ženou příště v Pietra Muráti. Mějte se krásně, ještě jednou díky za vaši přízeň a motocrossu zdar. Ahoj.